Nádhera. Nedáme fotku, když jsme tady. Co to udělal? Zahání. Přece jenom strach jsem měl, pekelnou roklí, když jsem jel. Pekelnou roklí, když jsem měl, když jsi jel. Řekli mi, že tam ve skalách sám ďábel číhá v temnotách. A mnohý jezdec půlnoční přijel svou cestu poslední. Jel jsem cestu poslední, cestu poslední.
vždycky donesu. Uháním vdál, jsem jezdec Pony Expressu, jsem jezdec Pony Expressu. Ostrý výkřik zazní tmou, stůj mi ruce nad hlavou. Já v sedle sklonil se a tryskem jel, pekelnou roklí v rytmu zcel, pekelnou roklí, když jsem jel. Bylo to pár horkých chvil, dobře, že se netrefil. Ať byl to lupič nebo ďas, já na to nemám čas. Já na to zkrátka nemám čas. Nemáš čas. uháním dál, počtu vždycky přesně dovezu. Uháním vdál, jsem jezdec Pony Expressu. Tak co, jak to je, Patriku? Nevím. To vůbec není. Jsem si na kapitánský přesílku. No? Nemohl bys si ty reťasec. Jo, no, jak pojedeme, jak to bude zase foukat. Poštu vždycky přesně dovezu. Uháním dál, jsem jezdec Pony Expressu. Jsem jezdec Pony Expressu. Patrik zase funguje, protože je to. Patrik. A jeho navigace. Jo, navigace, vole. Mladá. Jo, navigace, mladá, vole. Jestli tohle sleduješ. Nedržu, no, potrátil. Jelej. Že? To je pěkná rachotina, tohleto. Já mám mazání. Mazdičky dynama, to se zkazuje. Ty se vidí to na míra. Po 1000 kilometrech několik kapek oleje. Co jí chceš? To by asi vidět úplně rozmazaný, ale to je fuk.
Tyve, Patriku, tohle by docela dobře i hořelo. Když na to koukám. Pojedeme asi stejně dál. Ať se motor roztočí za hlukem tvýho života, ať se každej otočí. Ať nám vítr pouká do vlasů, se smačí si jen hraj. My jsme ta parta magorů a peklo je náš ráj. A peklo je náš ráj. Ze Strakonic nejedeme z Mladý Boleslavy. Měli jsme to přes 350 km a vyjížděli jsme v 11. Zítra má pršet celý den. To je vole. Neblikla vůbec ta letka, vole. Ta letka vůbec neblikla, začala otáčet, vole. Teď? Jo.
doraz. Čum, vole, ty král. No. Máš to povolení teda festovně. Dolazování nedostatků. Jo, už na to lezu. Něco spadlo? Ne, to bylo. Co ty cáš, to utahuj, povoluj. To chvilku díla uvidíš. Rokují rovy, 650, 650. Mělo mě to dojít, pánové, to jsou tu jí dali Rómové. Nalezena byla vedle plotu, na vlakáči kolosrotu. Takhle jede, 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 já, byť.